hezký den, tak já vyrazil do zahrady začít si připravovat nádoby na letošní výsadbu letniček. Aby teda mě nic nepřekvapilo a všechno zavčasu bylo na svých místech. Mám tady tyhle ty naše staré černé nádoby, které jsou poměrně hodně odřený, tak jsem si řekl, že jim trošičku oživím barvu brojno vystřel. Pak jsem si koupil ty menší terakotový, který budu natírat na černo, používám černou tabulovou barvu a i naše kovaný koule od kováře, tak jsem koupil černý sprej, že je trošičku oživím, než se pustím do té výsadby, aby to bylo všechno pěkně připravený. Vevnitř mám daný igelit, aby úplně ta terakota zevnitř netrpěla a na dno dávám keramzit, aby to bylo dostatečně rychle propustný. Jinak ve skleníku vám ukážu, to je úplně nádhera, to je jako nová úvodní fotka úplně. Sbírku našich letniček pro letošek teda, co jsme jako nastřádali, takže různý odstíny klasických vzpřímených muškátů, převislý Million Bells, tadyhle mám teda bílý, nebo pak takhle ty tříbarevný, tady takovouhle pěknou verbenu, ta teda taky pěkně svítí. Takže na té naší šedé fasádě se to bude určitě výjímat a budu to ještě doplňovat tadyhletou převislou lysimachí. Loni jsem dával tu nepetu, na tu jste se hodně ptali, tak letos jsem narazil na tuhletu zářivě zelenou, tak si myslím, že s těma tmavě zelenýma listama těch ostatních letniček to bude vypadat výborně. Takže já jdu teď natírat květináče, stříkat kovaný koule a uvidíme, co všechno stihneme. Nádoby máme natřený, kovový koule nastříkaný, myslím, že to celkem prokouklo, vypadá to fajn a ty letničky se v tom pěkně budou výjímat. Takže takhle máme připraveno, no a já myslím, že teda to můžeme rovnou ostříhnout igelity, připravit zem a nainstalovat na místo. Tady budou ty dvě veliký, ty už tady teda byly a tady na druhé straně místo toho ohniště a toho grilu tak dám ty další dvě malý. Tak jdu to tady poklidit a můžeme pokračovat. Všechno už je na svém místě, nádoby mám připravené, zítra to už jenom naplním zeminou a můžem začít osazovat. Tady jsem teda ještě vrátil zpátky ten šicí stroj, co tam byl, tu litinovou nádobu jsem dal semka vedle lavičky a zítra, až se to tady osází, tak to bude hned veselější. Tak jo, já si jdu umýt ty špinavý pazoury od té černé barvy a my se zase ozvem. Tak hezký večer.